Ahoj, já jsem Anet a dneska si řekneme něco o tady té pračkosušičce od značky Haier. Tak jdeme na to. Jak už jsem říkala na začátku, tak se jedná o pračku se sušičkou, kterou oceníte hlavně v případě, když třeba nemáte nafukovací koupelnu a zkrátka dva velký spotřebiče se vám tam úplně nevejdou. Myslím, že benefity jsou asi to první, co vás bude zajímat. A já bych začala rovnou s motorem. Tenhle model má Direct Motion motor a potěší vás tichým chodem, a to i při vysokých otáčkách odstřeďování. Při praní nabídne stabilní pohyb bez otřesů a vibrací po celou dobu praní a při odstřeďování. Takže nebude rušit vás a ani ty, kteří bydlí pod vámi. Dalším hlavním benefitem je kompaktní velikost s hloubkou krásných 46 cm a kapacitou na prání 8 kg a na sušení 5 kg. Buben o průměru 52,5 cm nabídne dostatečně velký prostor pro rozložení prádla při praní a tím pádem se vyhnete pomačkání. Co je za mě super, tak to, že ačkoliv jde o kompaktní velikost, tak s přehledem vyperete například deky, přehozy nebo třeba i ložní prádlo a nebudete muset prát na etapy, což asi nikoho z nás nebaví. Jak je asi ze záběru patrný, tak plnící otvor je fakt velký a pohodlně se do pračky prádlo dává, ale taky vyndává. No a myslím si, že by to nebyla správná moderní pračka, kdyby neměla nějakou tu vlastnost, o který ani nevíte, že ji potřebujete, dokud si ji nevyzkoušíte. A řeč je tady o vnitřním osvětlení bubnu. Ano, přesně tak. Dle mýho názoru je to fakt skvělá věc, protože například mně se často stává, že v pračce zapomenu nějaký menší kousek oblečení, jelikož v koupelně nemáme zrovna nejlepší světelné podmínky a když k tomu přičtete ještě vrchní plnění, tak není moc o co stát. Osvětlení tu svítí při otevřených dvířkách při plnění a vyjímání prádla, takže na všechno perfektně vidíte a nebudete muset hledat dobyho ponožku. Pokud byste ale z nějakého důvodu potřebovali vidět na obsah pračky i při praní, tak lze rozsvítit osvětlení i během cyklu se zavřenými dvířky. Další super schopnost je tady Dual Spray systém, který určitě ocení majitelé domácích mazlíčků a já hned vysvětlím proč. Jak název asi napovídá, jedná se o dvojitý ostřikování na závěr cyklu máchání. Dvě vodní trysky, které se nachází nahoře v gumovém těsnění, očistí gumovou těsnicí manžetu dvířek, a to i včetně skla dvířek. Poprvé pračkosušička zahájí ostřikování před začátkem posledního máchacího cyklu a podruhý před zahájením posledního cyklu odstřeďování prádla. Jelikož mám doma pejska, tak naprosto důvěrně znám chlupy v pračce po vyprání a tohle považuji za parádní funkci, která se rozhodně vyplatí i v případě, že trpíte alergiemi. Nošení oblečení se tu a tam neobejde bez nějakých skvrn a na to je tu přímo funkce odstraňování skvrn, která je zacílená na konkrétní druhy původců skvrn, jako například tráva, krev, víno, džus, mléko a nebo třeba hlína. Po vybrání skvrny, které se potřebujete zbavit, se přizpůsobí průběh cyklu a nastaví se správná teplota, množství vody a délka praní. Možná jste si asi všimli vnitřního povrchu bubnu, na kterém se nachází výstupky ve tvaru drobných polštářků, díky kterým docílíte šetrného zacházení s prádlem bez rizika zatržení vlákna. Pokud jste alergici, tak si myslím, že určitě oceníte antibakteriální ošetření na bázi přidaného zinku. Zinek je přidaný do materiálu gumového těsnění dvířek a nádobky na prací prostředek, díky kterému se zamezí tvorba plísní a bakterií a výsledkem bude čistý prádlo a i pračka. No a nechybí tu ani přehledný LED display, na kterém si můžete vybrat ze 14 druhů pracích programů. Myslím si, že v každé domácnosti se ve skříni nachází nějaký to oblečení, který jste neměli na sobě už třeba x měsíců. A určitě mi dáte za pravdu, že takový oblečení určitě potřebuje vyprat, abyste se zbavili zatuchlosti a prachu. Každopádně to tady není s funkcí iRefresh potřeba, jelikož ta osvěží prádlo pomocí mikroskopických částí páry. Nebudete tedy muset prádlo znovu prát, protože se jedná o čistící cyklus bez použití vody a pracích prostředků. Funguje to tak, že kombinace přesné regulace teploty, proudění teplého vzduchu a měkkých molekul páry rozptýlených do vláken prádla zapříčiní dezinfikování a osvěžení prádla a také se zbavíte pomačkání, které se chtě nechtě například u déle uložených věcí ve skříni objeví.
Řekla bych, že se tady ta funkce perfektně hodí do pilové sezóny, kdy si domů na oblečení taháte tuny pilových částic a řekněme, že každý den se to prádlo prát úplně nedá. V tomhle případě hodíte prádlo do pračky, zvolíte si iRefresh funkci a zbavíte vaše kousky všech bakterií, alergenů, prachu anebo třeba takových roztočů. No a konečně přichází na řadu sušení. Tenhle model nabídne dry level funkci, tedy automatický sušení dle zbytkové vlhkosti. Nebude se vám tedy stávat, že by bylo prádlo přeschnuté anebo vlhké. Nastavit si tu lze dokonce i 3 úrovně sušení, a to suché k uložení do skříně, suché k nošení a suché k žehlení. Myslím, že asi každý z nás někdy pomyslel na to, že by nikdy nechtěl být vytopen, anebo naopak vytopit sousedy. V případě téhle pračko sušičky z toho nemusíte mít obavy, protože má za servisní klapkou filtru čerpadla umístěný nouzový táhlo zámku dveří s vypouštěcí hadičkou. Pokud by tedy nějaká porucha nastala, snadno se voda vypustí díky snadnému přístupu. Tak tohle by bylo k téhle pračkosušičce od Haieru asi už úplně všechno. Myslím si, že má se svýma funkcema co nabídnout. A pokud nepatříte mezi ty, kteří mají obrovskou koupelnu, tak i vy si můžete užít suchýho prádla bez nutnosti rozloženého sušáku v obýváku.